utíkej! A kde má ten velký? Padej! Jedu! Šťastný a veselý! Konec! Au, já tam očí! Ještě tady máš! Tady máš taky. Tato mi řekni. Ještě fontánku. A tu fontánku musíš dát na zem. Ne tam. Fuj, to smrdí. Doprava, tam nahoru, na druhou, tam, Ne, tam, Brian, tam. tam. Fuj, jak to smrdí. Šťastný a veselý! Tam dej, tam. Kde máš tu fontánku? Ukaž. Tam běž na to. Na kopec. Ukaž. Počkej, na kopec půjdeme. Cože? Ale si nechlo. Ale však ty jsi. Já už to hodně. Tak to. Bacha. To je velký. Není. Takový Co to je? To je žižka. Co to je? Fontánka, no. To je Tak to pro můžeš, Brian, ty skřítky. k tomu taky můžeš jít. To je pro skřítky. Brianku. A už máš nový rok? Jo? No, tak No. to bylo hodně trapné. Počkej, Brian. Už tam není nic. Až to hoří.